Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a v tomto případě satanismu. Protože budu mluvit o tématu iluminátů, což je docela takový jako zapeklitý téma. Bude to asi další video a já se pokusím takhle na úvod řeknu jako strukturu toho, co budu říkat. Za první se pokusím shrnout, jak já jsem se k tomu tématu iluminátu dostal v životě a jak se můj pohled na to měnil. A za druhý pokusím zmínit ty hlavní pohledy na to, kdo jsou vlastně ilumináti a co je nový světový řád. A pokusím se to vlastně analyzovat nějakým způsobem vědecky nebo sociálně. Nikoliv tu teorii, jakože jestli je pravdivá nebo ne, ale nahlédnout na tu teorii jako sociální konstrukt, odkud pochází a kde byla vytvořena. A závěrem pak asi zmíním hlavně to důležité, a to dnešní použití v moderním satanismu a v moderní satanistické filozofii. Tak začneme rovnou asi. To bude nejlepší. Tak k tématu iluminátu jsem se dostal přes jednoho svého přítele vlastně. To bylo tak v roce 2011. A tehdy jsme seděli na lavičce, dávali jsme si tam brko, jako dáváme teďko tady. No a on mi tehdy říkal, on byl křesťan, byl ze Slovenska, a říkal, no víš o tom, že ale, protože já jsem mu vyprávil Lady Gaga, víš o tom, že Lady Gaga je satanistka. Říkal, co? To se mi nezdá, ona tam jako má takový jako duchovní věci. Tady jsem se ještě o to tak jako nezajímalo, tu hudbu, z toho druhého pohledu, z toho druhého břehu. Bral jsem prostě hudbu jenom tak, jak ji ti umělci říkají, a nějak jsem to neanalyzoval jakoby zpětně. No, ale on mi začal jako říkat, no to je jako opravdu, a já jsem říkal, co, to mi přijde divný. A dostali jsme se k Disneyho filmu a on, no Disneyho filmy, to jsou satanistický filmy. Já jsem říkal, cože, jsou to úplně úžasné pohádky pro děti, které v sobě nesou hrozný jako ponaučení. A tehdy jsem se poprvé vlastně střetnul s tímhle šíleným světem konspiračních teorií, který ale zároveň je zakořeněn vlastně v určité realitě. A to je to nejnebezpečnější, co na tom je. A to je důvod taky, proč podle mě to takové množství lidí mate. No, já jsem se tomu tehdy poprvé jako docela smál, mně to přišlo fakt jako legrační. Přišlo mi to jako křesťanská konspirační teorie a vlastně i dneska mi to tak připadá, ale vrátil jsem se k tomu znovu po spoustu letech. Já jsem to začal studovat tehdy, googlil jsem si všechny ty klíčové slova a říkal jsem si, já to prostuduju, ale proto, abych dokázal, že je to nesmysl. Bohužel však při tom zkoumání, když jsem neustále zkoumal videa těch hudebníků a podobně, tak jsem vlastně zjistil, že ti lidé, kteří tomu věří, nemají zase tak úplně málo podkladů, kvůli kterému tomu věří. A teď, co to vlastně jsou, buď ty ilumináti nebo nový světový řád? Jsou to vlastně dvě různé teorie, které ale většina lidí tak nějak vnímá jako společně. Většina lidí si myslí, že ilumináti plánují nový světový řád. Nový světový řád má být něco v duchu té konspirační vlastně filozofie, něco jako budoucí diktatura. Nebezpečná globální fašistická diktatura, před kterou by varoval Orwell a podobní lidi. Strach z toho, že bychom se mohli dostat do této společnosti, není sám o sobě paranoidní ani bezdůvodný, protože to je samozřejmě součástí jako lidské kritiky, že jo, představit si, kam bohužel by lidstvo mohlo dojít a zabránit tomu. Tenhle ta tendence podle mě vlastně způsobila moderní rozmach těch konspiračních teorií. Kort v globálním věku, že jo, a v době internetu a podobně. Zjistíme, že nový světový řád samozřejmě je termín, se kterým skutečně nejenom konspirační teoretici, ale i politici operují. Evropští, američtí. Oni to teda používali hlavně dřív a od té vlny, co přišla, kort po roce 2010, mi přijde a 12, tak jako většinou se tomu spíš vyhýbají, málo kdy používají ten slovní termín, protože to má takovýhle divný konotace. Původně jeden z těch takových hlavních architektů vlastně toho termínu byl George Bush starší a v té jeho definici, když se pustíte to video, tam je řečeno, že světu už nebude vládnout zákon džungle, ale zákon, který prostě bude vlastně ten nový světový řád, zákon, ve kterém bude prostě zákon práva, jo, nebo pořádku. Nový světový pořádek se to taky někdy nazývá.
A to samozřejmě vypadalo podezřelo, protože George Bush starší zrovna, že by byl nějaký jako osvoboditel lidí, no nevíme. Každopádně v té jeho definici vlastně, když se na to podíváme, jde o popření nebo boj proti tomu zákonu džungle. Neboli taková ta chladnokrevnost, což je něčím jakoby dobře, že jo. Sociální stát a všechny ty věci by pod to mohly spadat. Na druhou stranu to samozřejmě zavání takovým tím, co až pak bylo v komunismu a fašismu a v těch různých režimech docela silný, ten pokus vlastně odstranit nějaký rozpor třeba mezi bohatýma a chudýma a nastavit nějakou tu rovnost, jo, aby tam nebyl ten zákon džungle neboli ten kapitalismus a podobně. No, víme, že to nefungovalo v případě ekonomie a myslím si, že to nebude fungovat úplně, ani když popřeme některé ty evoluční pravidla, že jo, ve společnosti po celém světě. Na druhou stranu je určitě potřebný nějakým způsobem přemýšlet o světovém řádu nebo pořádku, tím, že žijeme na jedné planetě, tak jako nikam moc neutečeme. A to je vlastně nevýhoda toho. Jo, každý trošku jako rozumný člověk musí přemýšlet o tom, jak teda by ty státy to měly udělat po tom světě, jak se dohodnout na lovu ryb, já nevím, na čemkoliv úplně. Ale vlastně člověk, když už přemýšlí nad tím nějakým globálním řádem, tak okamžitě by byl konspiračními teoretiky označen, že je nový světový řád. A to vidíme, že vlastně George Bush starší, Obama, prostě i různí politici, kteří používají ten termín nový světový řád, ho používají prostě docela různě. Hodně odlišně. A to podle mýho ukazuje taky, že jako vlastně konspirační teorie dost často se ženou jenom po tom slově, vlastně nevnímají, co je zatím. A stejný problém je v případě iluminátů. Ilumináti jsou skupina, já jsem se musel přesednout, protože to šíleně pálilo. Ilumináti jsou skupina, která je vlastně popisována mnohými autory, ale pokaždý docela rozličně. Už samotný zakladatel, že ho nějak to myslel, ten moderní zakladatel. Ale když se podíváme na samotný to slovo, ilumináti, osvícenci, ti osvícení, tak zjistíme, že vlastně jako plus minus ten termín, když bychom se to tak nějak přeložili a vzali doopravdy, tak by spadal na obrovské množství různých hnutí. A teď, co ty hnutí mají společného? A proč o tom vlastně mluvím v souvislosti se satanismem? Ilumináti nebo ilumináctví v podstatě většinou vychází z takových filozofických základ, který dost často operují s představou toho, že poznání nás nějakým způsobem osvětluje a vede na cestu. To bylo vlastně to, co propagovali, že jo, první lidi, kteří bojovali proti katolické církvi ve středověku a pak v novověku. Lidi, kteří se zasadili o vzdělanost, o objevování věcí na obloze, že jo, prostě i Koperník a takovýhle lidi. Vlastně jsou ilumináti, protože oni se rozhodli víc než Bibli, vlastně, nebo jakýmukoliv jinému braku, věřit něčemu, co sami můžou poznat. Poznání. Vlastníma vědomostma a prostě důkazama třeba vědeckýma. Tenhle ten obraz myšlení lidí, vlastně od těch pohádek na realitu, znamenal většinou odklon od náboženství, ale nebylo tomu úplně tak. Ono samotní ilumináti vlastně, když bychom tak vzali většinou ty skupinky, které by se tak identifikovaly, nebo které jsou tak identifikovány zvenku někým, mají společný rysy. A to, že tedy se snaží, většinou je to menší skupina lidí, nějakých vzdělanějších lidí, dost často to bývají umělci nebo různý takový všeschopní lidé. A mohli bychom vlastně tu jejich filozofii dost často přiblížit jinému termínu, který bychom mohli tak nějak ustanovit jako luciferianismus. Co tím myslím? Lucifer, že jo, je padlý anděl, ale v tom slově Lucifer nenajdeme úplně ty stejné konotace jako v tom slově Satan. Satan znamená nepřítel, protivník a dost často je ztotožňovaný naprosto s Lucifem. Ale Lucifer v překladu znamená světlonož. Že jo, to je ještě jméno toho původního anděla, než padl podle těch údajných příběhů. To nám ukazuje vlastně rys toho, co mnozí lidé v historii hledali. Skrze poznání, skrze strom, ovoce poznání, skrze světlo Lucifera hledali nějakým způsobem pokrok. Tenhle ten směr samozřejmě nějakého pokroku byl potlačovaný církví, která
pochopitelně nechtěla žádný pokrok a nechtěla žádný informace a chtěla to mít prostě pod pokličkou. Příjemně, aby to šlo jako dobře kontrolovat, jo? Sterilní prostředí. No a kontrolovaný hlavně prostředí. A tady vlastně vidíme, všimněte si, těch prvních podobností s tím, co je nový světový řád. Ale my se k tomu ještě dostaneme. A ten luciferianismus vlastně nikdy neexistoval jako skutečný proud, že by měl školy a tak oficiálně jako existují filozofie nebo náboženství. Ale vlastně je jako jakýsi podhoubí. Je to revolta proti nevědomosti a proti těm dost často náboženským mýtům. To je vlastně to, co má luciferianismus nebo iluminací společného se satanismem, s moderním pojmem. V tom původním pojmu vlastně vidíme, že skutečně jsou to lidé, kteří byli hlavně očerněni někým, kdo nechtěl tyhle ty vlastnosti, že jo? Označil to za rebeli. Jo? Tady vidíme vlastně tu biblickou filozofii. Lepší by bylo pro lidi, jakoby, kdyby vlastně furt byli blbí v té zahradě, než aby je Lucifer svedl a oni je poznali a najednou začali vyvíjet a vytvořili civilizaci a děti a nevím co všechno. Tenhle ten antiprvek tam je vlastně furt schovaný, ačkoliv pak ta Bible jakože to vyvrací, protože najednou vidíme smysl nějakých dějin a tak dál. Ale furt jako se to k tomu vrací. Vlastně tahle ta hloupost už v základu ovlivnila myšlení spousty křesťanů a podobně. A ilumináti byli jednoduše lidi, nebo jsou lidé, podle mého vlastně, implicitně, neotevřeně. Lidé, kteří by prostě takovýhle základní tvrzení zpochybnili. Lidé, kteří si víc jakoby cení svýho vlastního pohledu než nějakých ostatních. To je důvod, proč taky ti ilumináti jsou dneska hledáni mezi ať už významnýma politikama, ale tam se to podle mě týká spíš toho nového světového řádu, ale hlavně, a to je to, kde jsou ilumináti nejvíc jakoby v těch konspiračních teoriích vidět, jsou to umělci, hudebníci. Jsou to i filmy, ale hlavně hudebníci. Zpěváci, Rihanna, Lady Gaga, Madonna, prostě satanisti, ilumináti. A vlastně, kdybychom to nevzali tak zabarveně, tak by to mohlo být i popisně přesný, ačkoliv není. Pokusím se to nějakým způsobem vysvětlit vlastně. Je to v podstatě jednoduchý. Tihle ti lidé, když se podíváme třeba na Lady Gagu nebo Madonu, zvlášť ta Madonna, to je taková nejznámější, asi budete ji znát, tak kombinuje sexualitu třeba a náboženství. A většinou vytvoří nějaký provokativní mix. To je samozřejmě rouhačný, protože tam přidává tu sexualitu, že? Která je takovou luciferskou součástí vždycky. Ale zároveň je tam to náboženství. Všimněte si, ilumináctví se nikdy nevzdaluje do ateismu úplného. Většinou jakoby je to jenom jiný druh náboženské filozofie. No, Madonna vlastně by se definovala jako věřící v něco zvláštního. No, ona je tím typickým představitelem a taky je vlastně tím důvodem, proč konzervativní křesťani začali před těmahle moderníma čarodějnicima, jako je třeba Madonna, vlastně strašit. A stala se ta přeměna někdy v těch 90. letech a potom, kdy v těch konspiračních teoriích začaly hrát hrozně velkou roli, kort s přístupem videoklipů a internetu a já nevím čeho, YouTube. Tehdy se stalo vlastně to, že lidé začali rozebírat jejich videa a začali v tom hledat ty iluminátské zprávy, které v tom skutečně paradoxně jsou. Ale ne proto, že to je obrovský komplot, ačkoliv o biznesu taky budeme ještě mluvit. Ale prostě jenom proto, že ti lidé mají něčím společnou filozofii. V případě třeba té Madony, že jo, vidíme, že jak prostě společnost na ní reagovala. Madona nám to může připadat jako legrační, ale vlastně byla to ona, kdo hodně pomohl sexuální revoluci a prostě odstartoval jako spoustu změn a probořil tabu. Jo? Prostě jsou takové ty osobnosti, které to trošku jako naruší, aby ty běžní lidi pak mohli mít trošku víc svobody a dýchat. A za to je samozřejmě konzervativní křesťané. A celkově konzervativní lidi, nemusí to být jen křesťané, konzervativní muslimové, jakýkoliv věřící, i konzervativní nevěřící, hlavně nacionalisti, jo? A takovýhle ty typy lidí. Tak všichni tuhle ty konzervy, tak samozřejmě Madonu musí nesnášet. Za prvý je to ženská, za druhý je mocná, za třetí je to ženská, za čtvrtý je to ženská, chápete? A to prostě oni nemůžou jí odpustit. A hlavně je to, že čarodějnice. A tady vlastně se vidíme zase ten stejný, úplně to stejný, co bylo ve středověku, prostě lov čarodějnic. Tak ty chlapy, prostě ty konzervativní vyšinutý křesťani, který mají svůj problém pravděpodobně se sexem, s nějakým prostě
No, jednoduchý sexuální problémy. Tak to byly ty lidi, že jo, ty chlapy s komplexama, který vlastně obviňovali ty jiný ženy z toho, že třeba sami mají, nevím, neúspěch v něčem. A potřebovali označit za čarodějnice, jo, třeba když odmítli jejich ruku, že jo, tak jsi čarodějka, když mě nechceš. No, tady v případě té Madony, že jo, většina těch konzervativních křesťanů, co vytváří tu ty teorie, jsou muži. Jsou to takový ty muži, který určitě by skrytě jako slintali v pozadí svý mysli, když vidí Madonu. Určitě nebudou moc sexuálně jako žilí, protože budou podlíhat konzervativní morálce. Možná i takovým těm nesmyslům jako sex až po svatbě a podobně. A to, za to vlastně budou Madonu nenávidět, že vlastně smí užívat a že vlastně pobízí další k tomu, aby si pobízeli. Jakoby radovali a těšili ze svých těl. A ten konzervativní křesťan to vlastně nazve hříchem, že jo. No tahle ta moderní konzervativní revoluce, antirevoluce vlastně strašná, se bohužel povedla. A začala vlastně vštěpovat lidem skrze ty konspirační teorie představu, že všechny ty osvícenské myšlenky, důraz na rozum i na individualitu, osvobození sexuality, práva žen a všechny ty věci, i práva různých menšin, že to vlastně je špatně hrozně. A že vlastně to je součástí toho komplotu obrovského. A že to je součástí, a vždycky to v tom najdete, součástí šíření hříchu. Většina těch konspiračních teorií, ne všichni, já si myslím, že třeba v České republice, že tady jsme ateisti, tak většina lidí, co věří na ilumináty, nebudou věřící, tak si říkají, co to je kecá. A když se podíváte do světa, kdo tvoří ty teorie, kterým věříte, tak to jsou většinou takový konzervy. Jo, prostě podívejte se, odkud to z Ameriky pochází, z jakých kruhů, prostě když to vidíte tam, citáty z Bible a prostě apokalypsa na každém kroku. Každý rok nejlíp apokalypsa. Na celý ty věci je podle mě hodně absurdní hlavně to, že když si představíte ten nový světový řád, kde jsou všichni ovládaný těma pravidlama, smí a nesmí přesně a tak dál, ten orwellovský svět, tak to je konzervativní diktatura. Konzervativní fašismus, konzervativní budoucnost. K tomu nás můžou dovést jenom ty konzervy, tady tu ty věřící a všechny tu ty jejich pravidla a omezování. Liberální utopie, ve které, když to přeženeme vlastně, by třeba každý musel mít sex s kýmkoliv a nesměl nikdo mít vztah a takovýhle, to najdeme vlastně v Huxleyho knize, známá ta Huxleyho kniha Antiutopie, společně s Orwellem tvoří takovou jako prostě dvě díla, to si musíte prostě najít, určitě to znáte, Brave New World, hodně často se to cituje. No on tam právě popisuje takový svět futuristický, kde všichni jsou prostě furt na drogách a užívají si a furt nesmíš, musíš se dávat všem ostatním, musíš se o sebe dělit s druhejma, vlastně sexuálně a tak dál. Tak to by byla budoucnost, ke který by tohle, jakoby vlastně ti ilumináti směřovali. No ale to nevadí, jo. V konzervativních výtvorech to není problém, protože tam logika nehraje roli, tam hraje roli jenom víra. A oni vlastně začali tvrdit, tuhle ti lidé, že ilumináti chtějí ten nový světový řád. Ačkoliv se podíváte, tak ten nový světový řád většinou prosazují ty republikáni, jo, s těma válkama a podobně, i když ne výlučně. A ilumináti, ty údajní umělci, jsou většinou levicoví. To samozřejmě je součástí té teorie, že všechno je pod vlivem toho. No, co je na tom ten hlavní problém? Nebo odkud vlastně ty teorie přišly? Už jsme vlastně viděli, že konspirační teorie o iluminátech, o tedy té představě nějakých jako vlastně toho hříchu a liberálních svobod, které nás ohrožujou, to najdete dneska, že jo, v tom Petr Hájek od Klauze a všechny ty protiproud, tuhle ty různý český mediální proudy. Vlastně je to, zastupuje to část ANO, jenom část. Zastupuje to část ODSky třeba, část TOPky, celá SPD, jo, takovýhle strany. A i další strany bychom si tam nachomejtli, jo, který prostě ve skutečnosti jako se obávají liberálních svobod a mají takový jako konzervativní a všelijaký dost šílený názory. I kdy komouše bychom, že jo, k tomu zařadili a takhle, ačkoliv jsou levicoví. Tak všichni tuhleti lidé vlastně podporují podhoubí k tomu, aby lidé věřili v existenci iluminátů. Naopak, teorie o novém světovém řádu je vlastně taková naopak liberalistická paranoia. Člověk, který je liberální,
se bude děsit každý kamery. Jo? Kamerové systémy jsou dokonalým příkladem toho, jak rozdělit ty konspirační teorie. Konzerva bude chtít, aby všechno bylo bez hříchu, bez zločinu a bude chtít všude kamery. Což je nový světový řád. Proto bude strašit před iluminátama, paradoxně. Naopak liberál, ten nebude chtít žádný kamery, nikde. Jo, ten extrémní. A bude strašit, že jakmile bude nějaká kamera, tak to vlastně skončí tím novým světovým řádem, jo, před kterým vlastně varuje. Částečně straší. Kompromis je samozřejmě to, že na některých místech kamery jsou, na některých ne, a že ti lidé, kteří proti tomu protestují, naopak spojí síly k tomu, aby existovala dobrá legislativa, která to nějakým způsobem kontroluje. Takže na takovémhle případu vidíme vlastně, jak z opačných hledisek ty teorie přišly a jak paradoxně v tom moderním mediálním světě, kde už nic jako nerozhoduje, kde prostě opravdu v jeden na ten samý den může prezident Spojených států říct jednu věc, jednu větu a za pár hodin na svém Twitteru zase napíše úplně přesný opak. A je to úplně v pohodě a stejně prostě jedeme dál. Vlastně to, co Orwell popisuje, že během minuty se změní, proti komu se vlastně válčí a všichni to přijmou, jakože vlastně jo, úplně v pohodě. Tam je, že Eurázie a já nevím, kdo tam se bojuje v tom 1984. To je knize slavné. Tak to je přesně ono. V takovémhle světě pro velkou část těch lidí už nehraje roli jakákoliv logika, ale jenom emoce. Protože víra, že jo, cílí na emoce. To je to, co vyhrálo, že jo, Zemanovi volby. Stop Drahošovi a migrantům. Jo, zatím nehledejte logiku, zatím hledejte jenom symbol. Protože samozřejmě je tady ta teorie, že Drahoš je součástí té chobotnice, která nám sem přinese migranty. Jo, to je všechno ten, jo, vlastně součástí by se dalo říct iluminátů. A díky této ideologii konzervativní se vlastně podařilo Milošovi vyhrát. Ne logikou. Drahoš na to šel jinou cestou, že jo? Ten na to šel cestou, že šel jako chtěl vysvětlovat věci nejdřív všechno logikou, no tak to jako funguje na část lidí, ale samozřejmě tam je ta druhá půlka, kterou to vůbec nezajímá. On je teda navíc jako špatný rétor, takže co si budem říkat, jako. No ke konci se snažil, všimněte si, trošku skopírovat ty způsoby a vlastně upozornil na nebezpečí toho nového světového fašismu, který z Miloše, z Ruska vlastně dá se říct jde. To si myslím, že bylo jakoby citelný téma. Toho se mohl možná chopit trošku víc, to třeba rozebrat i třeba i odborně, no těžko říct. Každopádně to by bylo něco, co cílí na emoce. Jenomže to nebyli ti lidé, kteří volili Drahoše, že jo? Lidi, co si rozhodou podle emocí, volili většinou toho Zemana. A Drahoš vlastně tím, že používal logické argumenty, se tomu nemohl přiblížit. Ta teorie konspiračního nového světového řádu by tomu pomohla. Protože že jo, součástí toho Milošova světového řádu je představa o iluminátech, který to tady, že jo. To vidíte ovčáčku web, prostě Bakala, Soros, jo, to je součást celý tý obrovský jako pravicový konspirační teorie o levicových konspirantech, když to tak řeknu. Když se ještě podíváme na ty konspirační teorie, tak zjistíme, že paradoxně, když jako vezmeme ten velký chumel všech těch teorií, které si navzájem prostě protiřečí a všechno možný, tak tam najdeme takový dvě hlavní větve, které se pojí k dvěma vlastně různým pohledům, když to tak řeknu. Jedno je ta konzervativní teologie. To jsou prostě celá ta strana, která by se vždycky odkazovala k Bibli. Ty mají hromadu konspiračních teorií. Takže příklad. Teorie o placaté zemi bude patřit jim. Jo, protože to se jim hodí. Proč se jim to hodí? Proč to potřebujou? Ty konzervativci s tou Biblí, proč popírat kulatost země? No za prvý je dobrý zpochybnit cokoliv, aby lidi si nebyli jistý jako ničím, že jo? To je vlastně taktika, která docela dobře funguje. No a za druhý, když si skutečně představíte, že jsme ta jedna planeta v tom celém obrovském vesmíru a víte, kolik je tady těch hvězd. Všechno, co objevili v 19. a 20. století. Tak si zákonitě musíte připadat maličký. A už to nevypadá tak jednoduše jako tehdy v Bibli, že prostě my jsme jediná planeta a Bůh nás tady stvořil, proč bychom jinak existovali. Proti tomuhle celému pohledu vlastně gigantičnosti vesmíru se snaží bojovat i taková teorie jako placatá země, pro kterou prostě všechno tuto, ty hvězdy jsou, že jo, nějaký průduchy na obloze a podobně. Je si možná smějete, jako
o teorii placatý země, ale fakt hodně lidí tomu věří. A není to zase úplně jako, že by to bylo bez fúzovkách argumentů, jo. Oni vlastně jako mají velice sofistikovaně to propracovaný. No vezměme další teorii. Ta nás naopak dostane do odlišného toho pohledu, než je ten biblický proud, jo. Teorie o ještěřích lidech. Určitě znáte, no možná reptiliáni. Teorie o tom, že vlastně někteří lidé ve skutečnosti nejsou lidé, jenom to jako tak vypadá, ale pod nima jsou ještěří lidé, humanoidní. Taky to zní, že šíleně. Ale velká část lidí tomu věří, protože mají to jako rádoby nějaký jako argumenty. Ale vlastně člověk si řekne, jako jak na to přišli. Ono to pramení, a teď už to začíná být jako vlastně zajímavý. Ono to pramení ze staré představy, že se tady opakovalo mnoho civilizací na planetě Zemi. A že dokonce i v době dinosaurů byli humanoidní ještěří lidé, kteří obývali Zemi. A při té katastrofě, při které zemřela většina dinosaurů, se museli stáhnout pod zem. Na povrchu Země potom začali dominovat naopak savcí místo ještěrů a objevili se savčí humanoidé, neboli lidé. No a samozřejmě nějakým bodu dějin došlo k setkání mezi těmi reptiliány z podzemí. No a teď už jsou do toho zapojený konspiračky s Hitlerem, že vlastně tam jako chtěl, že jo, Hitler tomu věřil, jo, pozor. Všimněte si, že to je součást toho, jo. A vlastně těch konspiračních teorií Hitler jim hrozně věřil, proto taky jeho ideologie měla takovou moc, jo, protože zase fungoval skrze tuhle ty zvláštní termíny, jeho spiknutí a podobně. Ono má to hroznou magickou moc. No tak prostě pojí se k tomu i teorie, že na koncích planety jsou díry, jo, že na polech jsou díry a že vlastně, když přes ně letíte, tak byste to viděli a proto je tam zakázaný lítat a nesmí se tam. A že vlastně tam jsou vchody do té země. Jo, všechny tyhle ty teorie se pojí tedy s ještěříma lidma. No ještěří lidé nejsou komplementární s biblickou teorií. Protože kde jsou ještěří lidé v Biblii? No nikde. Takže to nejde. Stejně tak to popírá, že o tu placatou zemi, jo, a vlastně celý ten evolucionismus. Naopak s čím jsou ještěří lidé komplementární? Jsou teorie o tom, že nás tady kdysi vypěstovali bohové z jiných planet. Takzvaní Anunakové, nebo kdo ví, jak se to nazývá ve všech, každý si tomu říká, jak chce. Tato představa vychází opět ze starých, skutečných sumerských textů. Tam je to asi nejsilnější, v těch dalších už to jako není tak silně, v těch jiných náboženstvích, to spíš jako vidíme díky Sumeru. Ale tam je to skutečně představa, že já o tom udělám asi nějaký video zvlášť, že řekněme bytosti z jiných planet, nějaký humanoidní, který sem přiletěli na naši planetu, smíchali svoji krev a krev nějakých lidoopů a stvořili člověk. Jako vlastně jako experiment, aby tady prostě zapracoval na té zemi. Tahle ta představa vlastně v dnešní době docela ožívá tím, že všechno to sci-fi, když znáte film Prometheus, možná celou tu vetřelecovskou teorii, nebo ten vesmír, mám o tom i část právě v satanismu, protože je tam hodně satanistické filozofie. Tak všechno tohle se s tím pojí, jo? Představa, že vlastně když si to tady vypěstovali, že možná, a s tím se pojí teorie, že pyramidy postavili mimozemšťani a cokoliv na zemi, možná i Eiffelovku postavili prostě mimozemšťani ve skutečnosti. No, vidíme, že tuhle ta teorie se zase neshoduje s tou biblickou. No, nezapadá. Je to naopak ta teorie, ta větev, řekněme, reptiliánská. Bohové jsou lidé z jiných planet. Není to ten monoteistický bůh, ten stařec, který poslal Ježíše. Paradoxně mezi těma dle teoriema fungují takový různý mosty. Že třeba ti lidé, kteří hledají bohy a reptiliány, hledají v Bibli důkazy toho. Ačkoliv vlastně vidíte, že to není vůbec jako slučitelný, tyhle ty dvě ty větve. No tak konspirační myšlení se to různě tak promíchává. Ale vlastně můžeme vidět tuhle ty různé pohledy. Monoteistický pohled a tam se řadí i islámský konspirační teorie, kterých je plný internet. A který už se zase pojí s antižidovskýma teoriema konspiračníma. Možná víte, že Usáma bin Ládin, o kterém mám spoustu taky videí, hodně psal o novém světovém řádu a o tom, jak to Amerika plánuje spolu s Izraelem.
Takže to byl velký vyznavač konspiračních teorií a taky, opět stejně jako Hitler a další, jako věřil tomuhle a dokázal taky vlastně šílené věci. Což je děsivé. No, každopádně sám se stal vlastně terčem konspiračních teorií u sáma, což je na tom to nejlegračnější. Akorát, že teorii zase z jiného úhlu pohledu, že jo, vlastně, který zhatil jeho prvotní plán na to, že chtěl, aby 11. září jako nějak bojovalo proti USA, vlastně konspirační teorie z toho udělali, že to udělali USA, takže vlastně on nedostal žádný jako zásluhy za to. Chodinka. No, tak islám má obrovské množství tuhle těch teorií, šíří je dost často šíjiti, všimněte si, hodně na internetu toho. Oni jsou vlastně i původcem toho, možná víte, že z islámských jako tradic se traduje to, že to jedno oko, boží oko je vlastně antikristovo oko. A tady vidíme se takový rozpor se s tou křesťanskou teologií, ale křesťaní to jako normálně převzali, oko je teďka satan prostě, od jak živa už, prostě jedno oko je satan a už si to pamatujte. No, tenhle ten monoteistický pohled je samozřejmě v rozporu s pohanským pohledem, s tím politeistickým, který zapojuje bohy z jiných planet, jo, a věří na to masové mnohokrát vymírání druhů. Další představa teorie. Konspirační teorie, která vlastně nemusí být vůbec konspirační a může se jednou ukázat jako historická, že ještě před touhle obdobím, jakoby tím, co my známe teďka tu naší historii, třeba těch 6, 10, 20 tisíc let, jakože něco se vyvíjelo hodně a že najednou jsme vznikli státy a podobně, tak že před takovouhle dobou ještě existovala jiná civilizace, ale že prostě my už nemáme ty pozůstatky. Třeba Atlantida, jo, nebo podobné věci. Tyhle ty teorie většinou oddalujou, že tuto všechny věci hodně do minulosti. Ukazujou, že na planetě Zemi jakoby třeba už byly civilizace před 100 000 lety, nebo před já nevím kolika. Tak to jsou konspirační teorie, které jsou slučitelné s těmi cykly, jo? S tím masovým vymíráním druhů, s těmi Anunakama a se vším tuhletím. Vlastně to není moc jako slučitelný s biblickou teorií, protože biblický konspirační teorie věří, že všechno, co ti ukazuje, že svět je starší než těch 6 000 let, je prostě podvod. Je to 6 000 let stará placka a měsíc a slunce jsou zavěšený na provázku. Pamatujte si to. Skutečně ale obrovské množství vlastně věří těch lidí zároveň tuhle těm základním teoriím. Třeba co se týkají i stáří Země, jo, planety. Což je docela vtipný. Když si vypočítáte, kdy byla potopa světa, tak je to rok 2350 před naším letopočtem. A my máme prostě i historický, i písemný materiály, které jsou starší než tohleto datum. Ze států, které tam byly ve 3000 před naším letopočtem, Egypt, Sumer, všechny tuhle ty normální civilizace, Indie, prostě existovaly v té době dávno. No, tak v té době byla celosvětová potopa, která pokryla až možná Himaláje, no, údajně. To moc není slučitelný, to nedává smysl, že jo? Ale existuje tady most. A to, že se překlene časový období jakýkoliv data, ať už z Bible nebo archeologický data, čísla se mažou, to nehraje roli. Pyramidy, starý 3000 let, 60. Sfinga, milion let stará. To poznáte. To vidím ne na té fotce na YouTube. Na ten most, kdy vymažete ty data a podobně, je z Bible, umožnil, že představa té potopy biblický se vlastně stala před obrazem pro jakýkoliv katastrofy. Takže vidíte konspirační teorie Atlantidě. Ty vlastně teoreticky spíš by zapadaly do toho jako s těma Anunakama, ale vy vlastně můžete říct potopa světa Atlantida, jo? Když vymažete data, tak najednou to dává jako větší smysl. No, obrovské množství takhle Lemurie, že jo, obrovský kontinent, všechno můžete zapojit do toho. Vlastně i ještěří lidi můžete zapojit, když najednou posunete potopu a z potopy uděláte kdo ví, co chcete. Když to celý posouváte, tak to najednou jakoby se tak nějak sleje. A ten konzervativní člověk vlastně nepozná, že ty konspirační teorie, kterým on sám věří, nejsou vůbec navzájem slučitelný. Potopa světa je taky výborný způsob, jak dále jakoby zhatit archeologii, protože vlastně řeknete,
No tady byla potopa celosvětová a to nevíš, jak se to změnilo, takže všechny výpočty vaše prostě nejsou platný. Takže planeta vlastně není miliardy roky stará, ale ještě 6 tisíc, protože prostě ta voda to změnila. A dřív byly průduchy nahoře a dole a jo, to nešlo popisovat. Vlastně vidíte, jak ty argumenty sami na sebe jako pak navazují těch konspiračních teorií. No, opět se tady vlastně ocitáme u docela důležitého problému konspiračních teorií. Za první tady to, že ty konspirační teorie se hrozně protiřečí i v rámci jednoho člověka. Když byste si našli, jako sepsali všechno, co vám ten jeden člověk řekne, tak zjistíte, že si to úplně protiřečí. A nacházíme tady další problém. Čím více člověk dostane do tuto světa konspiračních teorií, tak tím víc sice na jednu stranu vlastně spousta konspiračních teorií se ukázala být pravdivý, jakoby třeba o historii nebo podobně. Takže všechno je něčím možný. Na druhou stranu, jo, třeba příklad, bylo přistání na měsíci sfalšovaný? Nevíme, že jo, doopravdy. Můžeme věřit tomu nebo tomu, jistotu třeba jednou budeme mít v budoucnosti, až se toto, ale třeba je možné, že se zjistí, že pak, že to bylo o pár let sfejkovaný, aby Američani něco měli. Jo, to nevíme. Každopádně, to je jedna věc. Bohužel však konspirační teorie se tak nějak v tomhle ztratily. Všechny ty konspirační teorie nakonec v člověku, pokud jim až moc propadne, vlastně způsobí to, že přestane absolutně věřit faktům a logice a začne si spojovat věci na základě prostě pojmů. Vlastně začne fungovat jenom na základě nějaký ideologie a vlastně svý vlastní víry, kterou už nedokáže odlišit, stejně jako věřící lidi dost často nedokáže odlišit svoji víru od faktů, tak ani on už to nedokáže odlišit svoji konspirační víru od vlastně reality. Jo. Když si vezmete, představte si, že fakt prostě pracujete v nějakém obchodě a myslíte si, že vaše kolegyně je reptiliánka, no já nevím, mně tam přijde fakt jako dost šílený. Vám ne? Já myslím, že jo. Tenhle ten shift, který se odehrál v myšlení lidí, vidíme i dneska stále na fake news a všem tuto a zvolení Trumpa, já nevím, na všem, kdy vlastně opravdu vlastně už na rozumu moc jako nezáleží. A děsivým způsobem se vracíme znovu k tomu středověkému, kdy skutečně stále ti stejní náboženští a křesťanští, v tomhle případě západní konzervatisti, prostě chtějí zničit podstatu rozumu. Chtějí lidi uvěznit v nevědomosti, v tradicích, zvicích, rituálech a svých ponaučeních, který neplynou a nevycházejí z reality nebo rozumu, logiky, vědy, ale z něčeho, co si vymysleli. A to je hodně nebezpečný. A myslím si, že to je vlastně, ačkoliv paradoxně s prvou konspirační teorie vlastně možná třeba začali, že jo, jako projev rozumářství, první konspirátoři, nebo lidé, kteří odhalovali konspirační teorie, všimněte si třeba první člověk, který popsal letálně zednáře v Americe, skutečně zmizel záhadně a je skoro jistý, že ho zlikvidovali, protože prostě prozrali jejich tajný hesla. Tehdy to bylo prostě tajná společnost, že on nějakým způsobem odhalil. Tak ti lidé, kteří dneska se to úplně obrátilo, ty konspirační teorie vlastně nejsou rozšířením rozumu a logiky, jo, že si představíme tedy, jo, protože když to vezmete, zabití JF Kennedyho, jo, další konspirační teorie. Oficiální teorie byl to tu ten střelec. OK. Konspirační teorie znamená co? Že začneme si myslet, že nemusí být pravda oficiální zpráva americké vlády. No tak to doufám, že nepočítáme s tím, že musí být. Ano, může být. Nemusí to být sfalšovaný, ale je dobrý mít skepticismus. A je hloupý označovat cokoliv odlišného za konspirační teorii. Takže tehdy to bylo rozšíření rozumu. Zároveň ale dneska už to dochází do takové reality, že by se dalo říct, že vlastně by někdo vytvořil třeba teorii, že JF Kennedy byl celou dobu reptilián, nebo já nevím, třeba šedivák, to je taky konspirační teorie, to jsou to šedivý, muzeumšení, to jsou zlí, že byl šedivák, který se tvářil jako někdo a ve skutečnosti při tom údajném zastřelení ve skutečnosti nebyl zastřelen, ale podobně jako Ježíš odvibroval do jiné dimenze. Jo, vsaďte se, že někdo vymyslel takovouhle teorii, 100%. A vidíme, že tahle teorie je úplně už jako fakt někde jinde než základní teorie, že třeba prezidenta Kennedyho nechali zlikvidovat tajní služby. Jo? Nebo někdo z těch tajných služeb samozřejmě. Ne celý tajný služby. Takže tady vidíme jakoby podle mě rozdíl, který se dneska setřel.
A opět vlastně pomáhá jenom tomu nerozumu. Protože racionální lidé se nechtějí vůbec už konspiračníma teoriemi zabývat. A ti konspirátoři to berou jako důkaz toho, že konspirační teorie jsou pravdivé a věří pak už úplně i kravinám. A je to hrozně těžší tenhle ten problém překonat. A vlastně nějak to vyvážit. Bylo asi tak nějak v kostce všechno. Já si natočím ještě nějaký video, který se tohohle bude týkat, jako by vlastně nějakého racionálního rozboru konspiračních teorií. Doufám, že jsem jich zmínil dost, aspoň v tomhle úvodním dílu. Napište mi klidně do komentářů, který teorie chcete, jako bych takhle tam nějak zahrnul a pokusil se vyjádřit jejich jakoby schémata. Já určitě zapojím znovu i tuhlety, protože si myslím, že je to docela důležitý prvek bádání zjistit, odkud se tuhlety teorie vzaly a proč jim lidi věří. Protože to není jenom tak, prostě hloupost a tím to vyřešíme. Není. Jo. Jak je možný, že dneska takový množství lidí věří placatý zemi? A jak je možný, že takový množství lidí si je jisto, že placatá není, aniž to vlastně ví? Jo? Vlastně je to vždycky oboustranná otázka. Hlavně je vždycky být oběma nohama na zemi. Takže doufám, že jste si z toho něco odnesli, že jste se nějakým způsobem nově pohlídli na konspirační teorie. Doufám, že pokud konspiračním teoriím věříte, že si z toho odnesete hlavně to, abyste nevěřili těm konzervativním, protože ty jsou fakt na píču. A těším se na vás asi příště a koukněte na stránky Světová náboženství.